Co nabízím vám prohlídce? Jedna plus jedna, startovačka Care u lagerního parku, to je myslím fér. Brno, Horní, Hršpice, díky skvělé poloze, derou se do špice. I prostor zmeny, je tu cyklo inline stezka. Model smrtky, atraktivní, halíme až do Rakouska. Ein Gottwald ist 5 Mark. Žádej 5. Těsně vedle to Brno nákup centra, sportu zdar, biokoupák, kde jsou vedra. Teď bude asi fér, když mrknem na ten kér. Betlem, kladej, 20 jarů, chodí dva. Podem sem věznou bránu, se pár schodů, druhej štop, už jsme doma, pravá bok. Kér i balkec na západ, pozitivní, světlej být. Pohled přímej, kostel, park, to jsi zkusel vymodlit. Na pronájmy, na bydlení, investičně, topka byt, Brno jede, kup ho rychle, bude se tu skvěle žít. Bavila vás prezentace? Připadá vám ten kercajk? Jestli jo, tak vemte odběr, dejte pod video like. Jo, a chcete složit taky hit, stačí prodat i váš byt.